Dobrý den, pane Andrej Babiši. Chtěl bych poslat tento vzkaz vám a myslím si, že by školy by měly být zavřený, protože COVID-19 se zhoršilo v České republice a myslím si, že by měly být školy zavřený, protože to děcka šíří nejvíc rodičům a známým rodičům a tak doma to přináší ze školy doma, tak by to mělo být zavřený, myslím, no. Protože COVID podporuje zimu, a když je zima, tak COVID je, a když přes léto, tak nebyl COVID, no. Tak by to mělo být zavřeno všechno, Andrej Babiš, jenom vánoční trhy a tak můžete otevřít a potom všechno do lockdownu, pane Andrej Babiši. To je všechno, nashledanou, pane. No, já vás zdravím, mladí muži, vy jste se podepsal jako Brooklyn. No a mám takový pocit, že nechcete chodit do školy, nebo že nechodíte do školy rád. Tak mám pro vás špatnou zprávu. Školy určitě nezavřem. V žádném případě. Takže musíte chodit do školy. Jo, a ten COVID řešení je očkování. Takže nevím, kolik vám je let, ale pokud je vám víc než 12, klidně se můžete očkovat. Jo, takže školy budou otevřené. Jo, měl byste makat v té škole. Držím vám palce, mějte se. Naschledanou.